Nepovedené záběry. Vítejte u nového videa. Tam ten trik jste ještě neviděli. Jak se dáš taky a já taky. To samý děláš to, co já. Jo, na tebe. Ježiši. Já se dělám. Wow. Májo, Já se chtěl si uděláš, sem dáš ruce a sem dáš ty. Hele, jako já. Ale ne, počkej, ne. Tohle samý, ne, musíš stejně jako já. Neudělej ty tohle, udělej to ty. A drž pevně. No nerovnej se, vidíš. Tak, co ještě jsme trénovali? Stojka, vozeď. Ne. Tam to, počkej, jak to bylo? Jo, tam to, jak tě zvednu nohama. Jo. Ty počkej, teď zapnu síly. Teď držte pevně. No, teď se... Dobrý? Jo. Já se Čekaj, to píny se. Ještě jednou. Já to... Dělej to jednou. Zapíny se. Jo, tyhle záběry tam nedáme, to se stříháme, hej. Jo. Konec.